website. Ale Bůh přeje připravený. Další pokračování seriálu o projektu Připraveným bude o Janě Lotě. Ta naspívala skladbu Ježíšek. Janě, jak se ti zpíval Ježíšek? V podstatě ty ses tu skladbu nevybrala, že? Ona ti byla tak nějak přidělena. Přesně tak. Zpívala se mi moc pěkně. Ale ty půltóny a furt ta změna vlastně té harmonie. Bylo to perfektní, no. Myslela jsem, že to bylo začít několik hodin. Ne, náročný to bylo docela, teda musím říct, že hodně zajímavá skladba, netradiční, takže a aranže ještě víc, takže. Dnes? Pozdě. Nesměla řekla. Směla? Sorry. Tak mě baví se jakoby do věcí, se jakoby těm věcem vlastně přizpůsobovat, o čem vlastně ty věci jsou a jakou mají vlastně náladu. Takže já se snažím mít jako ruku v ruce vlastně s tím, takže jsem se tady musela prostě dělat vánoční Janu za sebe. Ale a ještě poslední věc, budu potřebovat i ty druhý věty, že v tom druhém refrénu, kde to bylo naopak. Ale a co text, šel ti do pusy, jak se říká? To jo, já mám jakoby češtinu moc ráda, že jo, sama zpívám češtině, takže jako s tou češtinou se dá dělat strašně moc věcí, jako, takže a ještě právě ta poloha té věci je taková, že právě s tím textem to může dělat strašně moc věcí, no, takže jo, super. Nesměla řekl, že se nezdrží, jen na pár prásků, jen na malou pauzu, pár zbylých závazků prý lehce dodrží. Nemá jich moc, je doba Santa Clausů. Proč jsi vlastně tak nějak kývla tady na tento projekt Připravený? No, protože v podstatě nikoho jsem pořádně neznala a tak jako ráda poznávám nové věci a nové lidi. Takže jako, a říkala jsem si, že to možná bude trošku alternativnější záležitost, což mě teda baví víc než ty jako vyloženě komerční. Je to paráda. Co připravuješ nového teďka, Janě? Máš něco v marku? Lany, já připravuju další desku. Super, kdy uslyšíme. Prosím tě, já myslím, že někdy v říjnu bychom měli do studia a koncem listopadu to mělo být. No. A zároveň s nějakým novým videoklipem předpokládám? No, doufám, že to všechno stihneme a že se sežmou veškeré finance na to a uvidíme, no, budeme dělat maximum. No.